Tak ahoj, všechny vás vítám dneska při dalším otevření MREčka, což jsou taková obdoba konzervovaných dávek potravin, co používá naše armáda. Takže se mrknem, co obsahuje menu 12. Menu 12, jak už tady je napsáno, nějaké těstoviny s nějakou zeleninovou omáčkou zřejmě. Crumbles to nevím. Vím, že by to měl být snad nějaký koláč, ale v pálivé tomatové omáčce to asi nebude. Takže to zjistíme, co to bude. Dneska to otevřeme nožem. Tak to máme rychlejší. Tak. Koukneme na to. Tak. Všechno to vysypem. Tuto docela hafo, tak se do toho nepustíme. Tady opět sáček na odměřování množství vody. Je to na dělání, bude tam zřejmě rozpustný nápoj. Do toho se to potom, jako odměrka se do toho nalije, aby člověk věděl, kolik to tam připadne zbytečné, ale co už, tady toto je samozřejmě, jak už minule, na ohřívání jídla sáček, který se otevře. Tady po tu rysku se nalije voda, do toho se vsune potom to hlavní jídlo a je to takový bezplamenný ohřívač. Dneska to hlavní jídlo si ohřeju na ohni, tady toto si dám do KPZ-ky, to je docela fajn. Dá se to použít v nouzi i jako ohřívač těla, člověk do toho nalije trošku vody, dá se to pod kabát nebo do spacáku a bylo by to fajn, tady toto používat dneska nebudem. Tak, tady máme pepřová omáčka, to bylo i minulé, ano, tady to bude ta sýrová. Ne, ale čokoláda oříšková nějaká, sakra, tak to jsem zvědavý. To jsem teda zvědav. Tady máme, jo, to bude zase nějaký chleba. Nějaká chlebová placka. Uvidíme. O, sakryš. No, tak to bude nějaká tyčinka čokoládová. No, ta vypadá hodně tuze, zvědavý, doufám, že to pokoušu. Jo, tak to už je jasné, minule toto bylo taky, jsou to rozinky, nějaký mix. Nut, takže s oříškama možná. Tak otevřeme. Jo, tady klasicky, co to obsahuje, kolik tu toho je. Cholesterol, sodík, proteiny, nějaká energie, popisky. Žička a to bude pomerančový nápoj, prášku a hlavní jídlo těstoviny v zeleninové omáčce. A to se určitě samozřejmě mrkneme. Tak tady otevřeme to příslušenství, co tady máme. Opět tak jak minule, žvikačky tady ty, jelikož jsou v červeném obalu, tak by měly být skořicové. Jo, tak to bude náhražka, jakoby je to sušená smetánka, nebo respektive náhražka sušené smetánky. To určitě smetánka přímo nebude. Kafe instantní. Sice už jsem kafe měl, ale dám si klidně zas. Sůl, cukr, podívejme, další cukr, ti nás nešetří. A tak tady jsou zápalky, to jsou ty papírové, ale proč ne? Vlhčený obrousek a papírové obrousky. Ty se můžou taky hodit k čemukoliv na rozdělávání ohně, na velkou potřebu, k čemukoliv. Dobroš, takže mrkneme na to, co tady postupně máme, abych se nejdřív podíval na to hlavní jídlo. A to hlavní jídlo
si hodím tady do pítka, protože si ho ohřeju pěkně na ohni, že bez plameny ohřívat si budu šetřit do KPZ-ky, tak nějak to otevřem, doufám, že to tu nepobrindám. Tak, otevřít to hezky. Tak, o, taková pěkná sreda, ale no, nevidí to špatně. Budu muset pomoct tady žičkou. No, oni to hezky. To bude určitě dobrota. Všechno to tam přemístíme. No, je to docela dost. Tak. No, nevypadá to zle. Opravdu těstoviny nějakou zeleninou, nějaké té tomatové omáčce, zřejmě nějaké to maso, možná tam bude, uvidíme, já se potom ohřeju. Zatím to dáme bokem, ať nám to tu nezavazí. Tak co, otevřeme dál. Jo, tak tady je nějaký ten chlebík. Ano, opravdu. Celkem hrubý, fajn, ten myslím, na ten chleba bych určitě použil. Ten tu čokoládu s těma oříškama. Tak, zkusíme to otevřít. Jak to tady? Jo. No, opravdu to bude něco takového. No, vypadá to zle. Hoho. No, teď mi můžete závidět. No, super. Opravdu vypadá, že jakoby arašidové máslo, no. Což zřejmě bude. Jo. Tady to píšu. Peanut butter, jak se to čte. To bude úžasný zákusek. Tak, za tím bokem. To se docela těším. Tak, tady máme mix. To budou zřejmě ty oříšky s rozinkama. Jo, všelijaké. Jaké oříšky, jak vidno, mandle, arašídy, tady máme lískáče, mezi tím pár rozinek, teda těch moc není, mohlo jich tam být víc než těch ořechů, ale co by ne, myslím, že ty ořechy dokážou dodat celkem fest energie, to není špatný nápad. Tak podíváme se na, jo, to zavonělo. Zavonilo. No, tyčinka vypadá brutálně. Tak je brutálně tvrdá. To bude opravdu na dlouhé žvíkání, řekl bych, ale energie bude mít teda zřejmě fest. No. Je to na žvíkání, no. No. Co tu píšou? No, kalorie tu jsou. Celkem fezda. Dobré to je. To ani vypadá to jak čokoláda, ale nebude, řekl bych. Nevím, nějaké sladké pojivo. Co připomíná čokoládu. Tak, a jak vidno,
koukám, že jsme se dostali k závěru. Tady už je jenom to pití do té vody. Takže dnešní balení hlavní jídlo, nějaký chleba, na který si člověk může dát arašidové máslo, různé oříšky s rozinkama a energetická bomba. A samozřejmě ten zbytek, rozpustný nápoj, nějaká ta káva, cukr, smetánka do kávy a pepřová omáčka, kterou si tam potom zřejmě přidám, ať to pořádně vyzkoušíme. Tak jo, já si jdu ohřát hlavní jídlo a uvidíme. Tak, ohřát to máme. Já bych to nejdřív zkusil jenom tak, pak přidáme tu pepřovou omáčku. Paráda. To mi chutná víc než minulé to menu 18. Má to zase takovou podobnou chuť. Nevím, jestli to dělají všechno. Teď jsem si pobrindal celtu. Pepřovou mačku, tak doufám, že ta celta bude dostatečně hřát. O, sakra. Jsem to pepřovou omáčku lízl, nemá sílu. To jsem neměl dělat. Je tady docela slušně ostrá. Ježišmarja, no. Jo. Určitě bych se jemerečka nebál. Na to se těším. Tady na tu bombu tak. Pepřová omáčka mi dává. Tak jo. Tak to bude vše. Zemerečka menu 12. Ahoj.